Dobrý den, milí přátelé, vítejte u dalšího dílu našeho seriálu na TV Yogis. Někteří z vás se nás ptají, jakým způsobem správně granule Yogis z probiotiky skladovat. No a protože naše granule lisované za studena jsou specifické v tom, že neobsahují žádnou chemii, žádné konzervanty a jsou vyrobeny opravdu z čerstvých surovin, tak je potřeba se s nimi nějakým způsobem naučit zacházet. No a skladování je jednou z podmínek správného podávání a zdravého podávání potravy vašim pejskům. Ukážeme si pár tipů, jak naše granule Yogis správně skladovat. Tak jako první krok si ukážeme, jakým způsobem pejskovi jeho potravu nadávkovat. Máme tady granule, konkrétně jehněčí s bílou rybou. Máme tady i odměrku, kterou běžně můžete objednat nebo dostat ke své objednávce. A máme tady i misku klasickou, anebo dokonce i misku protihltací. Bereme granule ve správné dávce, přečteme si správnou dávku jehněčí s bílou rybou, trošičku přidáme. Tak a pejskovi nadávkujeme do jeho misky. Pokud máme pejska hltavého, tak tu samou dávku dáme do misky protihltací. A teď ke skladování granulí Yogis. Důležité je, jak už jsem zmínil, vědět, že granule Yogis jsou specifické v tom, že neobsahují žádnou chemii, žádné konzervanty. Proto používáme i ekologický obal. Náš pytel je výjimečný v tom, že neobsahuje žádné ftaláty, protože je z třívrstvého papíru. A teď přímo už ke skladování. Pokud jsme svému pejskovi nadávkovali granule, tak doporučuji ponechat zbylé granule přímo v papírovém pytli, a to z toho důvodu, že vlastně granule si žijí ve svém vlastním prostředí v papírovém pytli, mají svoji přirozenou chuť a vůni. To je pro ten čenich vašeho pejska to nejdůležitější. No a pak vemu ten pytel, takhle ho dejme tomu zabalím a my v Yogis máme připravené speciální barely plechové, ale vy doma můžete mít i barel jiný. V každém případě doporučuji uchovat granule v papírovém pytli. Otevřeme příslušný barel a granule i s pytlem vložíme do připraveného barelu zpět. A opět si všechno žije ve svém vlastním prostředí. V tomto případě, pokud uchováte granule v originálním papírovém obalu a ještě v barelu, tak ochráníte granule před teplem a vlhkem. A jak víte, a pokud my nepoužíváme žádnou chemii, žádné konzervanty, tak teplo a vlhko by mohlo způsobit vznik plísní. Takto jste v pohodě. A teď tip číslo 2. Pokud z jakéhokoliv důvodu váš pejsek granule nedojí, nedávejte je zpátky do pytle, ale nechte je zvlášť a použijte je do další krmné dávky. Granule by mohly díky tomu, že při jídle, dejme tomu, navlhnou, tak by mohly způsobit navlhnutí zbytku granulí. No a vlhko a teplo, jak už jsme si řekli, může způsobit další plesnivění. To by byla škoda. Tak nezapomeňte, že zdraví začíná v misce.